Vítejte u nového videa. Tomáš Andrlík poprvé na Orlíku. Jsem si jistý, jsme si jistí, že to řekneme pořádnou mambu, ne pořádnou malou čudlu a že bude ta nejtěžší, tak se mějte. Koukejte, jak máme nabalený věci. Tak jdem na to. Jdem na to, jo. Tak čau lidi. Jedeme. Lidi, tak už jsme v půlce cesty. Máme nabaleno, tady to vypadá docela hustě, než venku z okna, nebo tak prostě, no tak se uvidíme na rybách a ještě dám přehlídku, že mamina a táta, Jedeme. mamina bude nová s náma na Orlíku, i já, no a tak jsme tam ještě nebyli, no tak se uvidíme. Jsi tam? Jo, těšíme se všichni. Jedeme bomby. Jo, jedeme bomby. Těšíme se všichni. Chytneme největší mambu, chytneme třeba nějakýho největšího kapra, třeba 20, aspoň 30, tak se uvidíme. Čau. Tak lidi, už jsme v půlce cesty. Pojedeme tam ještě sice hodinu, ale budeme tam prostě za dlouho, no. Ještě hodinku, no. Ještě hodinku. Tady je můj táta, Grag. Ukažte Graga. Tady je náš Grago. Drago. A jedeme na ty kapry pořádný. Těším se, tak džus lidi. Řekněte džus. Džus. Tak, už jsme dorazili. Tady je moje maminka. Tady je můj táta, který momentálně se mnou už byl to, jakoby na výpravě sám. Teď víte to video. U srubu. No a koukněte se na ten orlík. Pořádně to natoč. Tak. Tady jsou naše věci. Člu. Jdeme vybalit. Jo. Tak lidi. Už jsme to udělali a už jsme se nalodili, no a už vyrážíme. A koukněte se. To jsme pěkně naložený, co? Jo. A ještě, až vyrazíme, no tak natočíme za jízdy. No tak se mějte. Čaues. Tak, už jsme vyrazili na člunu. Krásná příroda, co lidi. Tady je moje maminka. Tady je můj medvídek. Tady jsou skály. A tady je můj táta. No a tak tak líbí dobře, se mi to líbí. Najdeme místo nějaký? Jo, najdeme místo. Pak se přihlásíme, až to najdeme. Tak džus. Tak lidi,
už jsme chytili nějaký místo, možná ještě ne, Máme ho ale máme ho jakoby vymyšlený. No a Co jsi chtěl ukázat? A co jsi chtěl ukázat? most tady největší na světě. A most je jako blázen. Máš pěkný brýle, kámo. Ha. Tak všude hodně rybářů, co? Jo. Ale, nějaký, míst, Jsem si myslel, že budeme muset chytat na lodi. nějaký místečko jsme vytipovali, jak zkusíme ještě najít něco jiného a když tak se tam vrátíme, ne? Jsi uvařil oběd, jo? Tak to jo. Tak jo, tak se rozluč. Čau. Lidi, my si musíme ještě obkavit místo, totiž my jsme si vybrali nějaký tohle, prostě nám se nám skoro, no a prostě kapra žena je velká žena, no. No a můj táta kope, totiž musíme udělat sám, moje mamina vyrábí sedíčka. Tady máme věci, tady je celý orlík. Tady největší makáčí dva. Já dělám, Práce nejsou koláče. Táta dělá základy pro domeček. ve práci jsou koláče, já vyrábím schody. No, asi dobrý. Lepší než to bylo. Zase musím to udělat Hilton. Si myslím. Jako, Ty podmínky, dobrý. jako viličku musíš postavit. Bazének, výřivku. Bazén máš před sebou. To je zelený. A nebublá to. Nevadí. Nevadí. Roh na to vleze, vyjde ven čistý jako rybička. Ale Lidi, ty se odkopáme. už jsme to dodělali. Tady je stan, můj táta, šluny, věci. Vidíme už, co? Jo, bydlíme. A tady máme sezení. Tu máme drajgl. Tu máme domácí kuchyňku. No a tak, Jdeme připravit píty. jdeme připravit pruty, nahodíme, no a tak jsme to. Chcete se podívat, určitě dostanu. Chcete, viď? Tak otoč kameru, ne? Koukejte, Já otočí, jak vidíte. Vždycky nestubat. tady je moje postel. Můžeš z dálky. To neukazuj také zblízka, ne, to poznají první. Oni stojí před bivakem a ukažte. Čau lidi. Mamina v podprsence. To natáčí. Tak, to nejhorší máme za sebou a jdem na to. Jo, jdem na to. Jdeme podběrák, vydanej. Tomášek tahá rybu první. Hned po nahoru, ten je. Ty nemotej chvíli. Tam na podběrák. Tu ani nechceme rozbalit podběrák. Ale To pík první odličky. Klidu, jo, tam je. To bylo poporo. To se ani nechtěli najít. jaké máš pocity, Tomášku? Zamotej trochu, pojď blíž. Tak, zvedej.
bratře, první odlický. Gratuluju. Sice je trošku malej. A ty budou mít počkejte lidi. Nechal vzít do ruky? Kapřisko. On už se vyhák. Jo. Drago mazej. Koukejte lidičky. Fakt? Kapr, ale Tak si ho vzít první tvůj odlický. Jsem měl přes mobily. Tak si ho vzít, pojďte ke mně. Tak mám jim pro mobil. Pod ploutem. Tak, tady mu zrákni to dostáh. A koukněte na maminu. Tak dobrý, první odlický. už chytil to táta, já jen zapomněl, že ho tahám, že je to náš záběr, tak táta místo mě vytáhl cejno. Příště musíš vylet rychlej. Jo, příště vylezu radši rychlejš. Tak čau lidi. Lidi, čau. Tak jsme nahodili tátovo pruty, táta si šel zavést. No a tady jsem si předtím udělal bahní koupel. Tady je moje mamka. A řekni nám něco o tom novýho. Zlobí, Tomášek zlobí. Ne, to není nový nádejmach, ne. To je klasika, veď? Není to klasika ve skutečnosti. Ale lidi, nevěštej. Lidi, nevěštej. Totiž ona je taky bláznivá. Já jsem si srandu, lidi. To je můj táti. S maminkou, tu maminky z Lobínky. A já jsem tvůj Tomášek. Mají tvůj, moc tvůj. Jsme to vyvezli na Big Mami. Jo, vyvezli jsme to na Big Mami. Tamhle Tím stromům, viď? lidi, já jsem to nechtěl vyp. A tamhle má můj táta Tím to. potopeným stromům. S tím potopeným, u těch potopených stromů zaveženo. No a leze vám voda do pití. No a tady maminky z Lobinky, Mluv normálně nebo telefonu. no tak hrozně zlobí. Tak jdi lidi. Já nezlobím. Mami, je tady tvůj? Pruty na svých místech. Není to nádhera. Jen se na to podívej. To není země, to je zahrádka. Tak co? Co vy kempaří? Dobrý. Drago, ty máš narozky dneska. Všechno nejlepší. Dáme radši na ty kameny, tady lítají černý. Tak rozdávejte ty karty. Tady lítají mužky v černý, tady mezi nimi nebude. Já. Jdeme si dát partičku. Tak šup, rozdávej. Tohle nemusíš natáčet, prosím tě. Nebuď chytrej.
jste mi rozdali? To jste mi rozdali. Ohoho. Oho. Tak, Co jdeme dělá- na ráno přehradu. Co děláte? Lazulík. Přehradu. Stavíš přehradu, jo? Na břehu. Jo, ve tvaru srdce. Ve tvaru srdce? Vypadá to jako srdce, ale tak to vypadá jako jedna apka. Aha. Aplikace. To jo. Myslíš, že přijde večer nebo v noci nějaký záběr? Jo, přijde. O, já to akorát neuvidím, protože budu. Tady ještě. A pak ještě Dobré ráno. dobré ráno. Tak co, jaká byla první noc na Orlíku? Dobrá, ani jsem necítil, že jsem na odlíku. A vyspal jsi se dobře? Jo. Co máš dobré k snídani? Buchty a ještě k tomu vidí. Ty se máš teda. A už je vidí. A tady Gregovo plní děťka na světě. Chytli jsme v noci něco? Jo, chytli, táta mi to říkal, ale já ne. Tak ty si chrněl. Ty budeš chytat přes den zase, ne? Jo. Tak jo, tak se přihlásíme snad s nějakou rybou. Čau. Čau. Tak lidi, pojedeme na průzkum tam na ty hory, skály teda. A už se těším, protože že jsou tu lodi a bude to rovně to foukat, takže to bude docela brutální. Budou vlny? Jo, Jedem? jedem. Tak pojď. Naskákejte tam. A jedem. Když tak šoupni kousek ten podběrák. Tak tam nalezete. Tak to vypni. Tak jdi to mý. Se natočím, jak tam nalejzáš. Ty námořníku. Tu podložku když tak někam jde, já jsem ji složil. Tam je víc místa. Jedem? Tak lidi, už jsme dorazili na ty skály. Dáme toho. A podívejte se, kolik je tady ryb a metrů. Musíš tak, aby tam bylo vidět. No tady je rybka jedna, zrovna. No. A zastavíme Jdeme tam ty stromy. A můžeme se stavit tam. Můžeme. No tak my se stavíme ještě tam. No a tu mám fajn hrozně. Jakoby tato příroda, to je prostě sexy. Drago námořník. Hele, tady máš ty stromy, jak jsi chtěl. O, A víš, kolika jsou metrech? nevím. V 11 metrech jsou ještě... A tady byste nevystačili. Ne, tady je 11 metrů u nich, koukej. 12 dokonce. Takové velký byly. 13 metrů je přímo tady. Tak to je hustý. No. Brajglíček. No. Tak lidi, podívejte se na ty skály. Mamina ti tam překáží. To je fuk. Tak natáčí ty skály, no. Ale je. Tady by se mohli vylézt na průzkum. Jo, a můžeme taky. Chceš jít na průzkum skal. Jo, chci jít tam. Pojďme mi odplavečnou. Když tady nic neváš. To budu držet. Lidi, koukejte na ty skály. Ty krásoty jsou, veď. Tam natoč ty nahoru.
natoč ten úlovek, co máme to v podložce, co jsme chytili. Ještě tady úlovek. Tady jsou skály. Tady je most. Od lidské ptáče o autíčku tutu. To jsou další skály. A podívejte se. Nedělejte se s tím blázny. Ona je bláznivá. Já teda jsem Když občas tak lidi, už jsem byl na průzkumu, tam na těch skálách, vidíte je? No tak jsem to, no jdeme průzkumat ještě trochu tady tu divočinu, veskáveč. No, mně se taky líbí lidi. Jenom tady ten háček jsme potřebovali vyndat. Vidíte ho? Uklidit, no. Přesně tak. No a ta voda je fakt zelená. Řekněme něco, tati. Řekněme něco, jak se vám tu líbí, nebo tam. No, líbí se mi tu, ale snažíme se najít druhý místo, kam položíme prut. Aha. A mně se to líbí fakt moc. Co nám na to řeknete vy, mami? Co nám na to řeknete vy, mami? No měli byste začít něco dělat a chytit pořádný prase. Protože kvůli tomu jsme přijeli, zatím jste se moc nepředvedli. Ale já jsem se předvedl, já jsem Já mám taky jednoho, ale... Takovýho jsem chytil předtím a pak ještě takovýho tázo, ale byl to vlastně můj úlovek. Tak lidi, jedeme trošku zakrmit ke mně tam. Vidíte to? Tam je tak. Tam, teda. Vidíte to? No a tak, to tak. Ukážeš, víš, jak se chytá. Jo. Já jsem tvrdý Tomášek! Jo, zkus svěhnout pořádně. A my jsme na to, ať Tomášek si jde nahodit na pořádný prase, aby chytil. pořádně svěhnout, jo? Jo, to bylo super. A co vytáhneš, Tomi? Vytáhneš pořádný prase? Jo, To bylo super. táhnu spíš bejka než prase. Dobrý, Tomi, dobrá práce. Tak lidi, už táhne rybu. Ty vole. To musí být mamba lidi. To bude pořádná bomba. Z levýho dolního doprava a dokola. Tak. Chceš fotky nebo video? To máme tady! Máme ji! Koukejte na... Nebo pojď, klidně. Už ji máme. No tak jak jsem vyzkoušela, to tam Ale koukejte spíš na to. Hele, pěkný lisek. Koukejte, ať vidíte, nepojď to rybu nepojď. To malej točí a ty... Viděl jsi už to mý? No. Hele. Ty kráso, ten je velký. Tak co? Tak ten je mega velký lidi.
To je zvykle na takhle málo místa. S váma. Myslíš, že ho vyndáme to mý? Jo, vyndám. Jak se uhejbá. Točíš to? Ten Točím. prut, jak se uhejbá. Ten prut, jak se uhejbá, točíš. Jo, ale teď mi to tam svítí To je červeně. jednou to furt to natáčí, to je no to. Koukej. A proč to zhaslo? Pojď si ho zkusit vzít do ruky. Krásno tady jede lidi. A jedem si pro mambu. Ale proč ty chytáš velký a já malý? Musím někde začít. Nejde hned. Taky si tam malý. Co taky chytal malý nejdřív. Co natáčíš, to musíš točit. Toučinka. Kde je to samozřejmě, víš? Dík. Ještě budu mít víc mokrýho holuba. Hejba tam. Ale je to velké. Není tak malé. Mama. To je nepěkný. Budeš dávat do podložky, nebo, Asi. nebo povezeš takhle? Tak co na něj říkáš, Tomí? Dobré. Tak co? Macek, viď lidi. Teď to. Táto okuličky. Kuličky jsou tady. To je natáčí montáž. Tak Montáž. ukážeme montáž do videa, na co jsme ho chytli. Jo. Na tohle jsme ho chytli. Jedna na mě. 1,24 squid pepperu. Stačilo ke štěstí. Ještě tady. Kuličky. Tak myslím to. Tak lidi, ukážeme pak tu 15. Teda 15. Prostě velká, no. Jo, prostě takové. Jsme odpočatý zase. To je hezký. Tak lidi, byla 15. Zvedním potem. Tak, lidičky, jdeme jí pravditky pustit. To já každý ryba, co já ty zví, ne? Já vím. Tak lidi. Tak, první den rodinný výpravičky. A hned se povede takovýhle krásný lisec. Jedna kulička squid pepperu 24 a... Hej. Mám tě. A je tam. Tak ho pustíme a jedeme dál. Si plav. Tak lidi, předtím jsem něco ulovil, než jsem vám ukázal tam ty skály všechny, různý lidi. A předtím jsem ulovil tohleto. Ulovej na štiky. Našel poklad, viď? Jo, našel jsem poklad. Svatý. Krmítko, viď si našel? Včera jsem našel krmítko, ale to je kde. Bivaku. Já ho ukážu. To jsem zvědav, jestli něco chytnu. Tak, My ti tady šlapeš po těch kamenech a vždycky schodíš ty kameny z těch kolíků.
Nechvátej tomu. Jako bojovat už bolí. Tak, no já jdu pro podběrat, jo? Vedej. Pěkně, ale. Je tam. Dobrá práce. Pěkný rybář. Lidi, chce to vidět? Určitě jo. To je jasný. Tak nám to ukaž, co jsi chytil. Tak pojď za mnou do vody. Ukaž, já tě to podržím. Pěkně. Ty to umíš. Dám si ho sám, takhle ze spoda, dej pod něj ruce, pod tu ploutežičku, tady do té jamky. Tady do té jamky. Tak. Sám ho zvedni na maminu. Takhle ho napnu. Takhle. Takhle víc, takhle. Takhle dobře. Tak, dobrý, ne? Jo. Tak ho sám pustíš, mamina tě natočí. Počkej s tomu. Pojď z druhé strany, jak ty vidět. Jo, hezky pomalu, ať odplave sám, jo? Čau. Jaké máte pocity? Dobrý. Od rána do rána, Hollywood banána. Od rána do rána, Hollywood banána. Od rána. Tady ho máme, fešák. Kompoutek. Je pod vodou. My ho nechváme na písek, máme tam skočil. No dobrý, nech ho. Jo, takovýho. Nestíháme mít ani pruty ve vodě. Mámo. Já ti burgery. No, možná už je pálím. Tak zdoláme další rybu. Táta. Mamka. Jeho mě špioněk a jeho zadeček. Tady táta zdolává rybu. To se nám nezalo do nějakého stromu. Možná. To mi nelíbí, jak to vede k těm skalám. To bude průz. Proč? Tak to asi bude průšvih, lidi. Malé. No, Co? bude prdělo. Lidi, tak to bude prdělo. To radši natáčet nebudu, Že... ale No to budu je ne, jak chtít. si stoupni. Táči tam, kde je vlase. Takový mimino. Takový mimino. Vidí to. To si dělaj srandu. Takový mimino na hali. Asi mu chutná Hollywood banána. Hollywood banána s pepříkem. I kam nám zajíždit. Kam zajíždit kapše. Tě moc sprchoval. Kapši nás prostě rozprchují. No, to je život. To je život, lidi.
Tak jdeme do malička. Kam pan jedeš, ty pidělo? A Hollywood banana. Už to lítá. Tomášek v akci. Ty kráso, ten není malé. Nechvátej. Nechvátej, jo? Super, super práce. Když jdeš dolů, tak namotávej, jo? A nechvátej. Pošle, mami. Ale to Pojď víc. chová jízdo, tak malý liso. Je tady. Je jak jsou. Pojď blíž, Tomi. Ty krás. Nahoru. Drágu. Nechvátej. Je tam, tak jaký máte pocity? Dobrý. Jdeš, Stojíš. stojím. Jdeš, jdi tam to tělo. Bereš 2. Růžový. Tak dobré ránko. Dobré rány. Tady už se paří, Mário. V noci se povede jeden pěkný lisec. Jinak nic, tak uvidíme, co dnešek. Jdem na ně. Máme jednou kapra vyvezeme a na druhém břehu malej pátí druhýho. Kam ten prut dává? Co s tím dělá? Nahoru prut! To je akce za akcí. Běž za ním, kamero. Už běžím! Sumec to je! To jsem zvědavá, když říkáš, že to je sumec. Jedeme. Já jdu s tátou pro rybu a ty tady zatím taháš další, viď? Táta si dá pruta to. Už jsi ho viděl? Tak to jsem zvědavá, co to bude. Ty máš pocit, že to je sumec, jo? Jo, mám. Už to hrdání vyplavali. Ani to k tebe nepřiplave? Nebylo něco malého, kdyby to ke mně vyplavalo. Tyjo, to by byla sranda, kdyby si chytil většího než táta, veď? To by bylo. A co děláš s tím prutem? Tahej ho nahoru. Zvedej, tak. Ještě bolí ruce? Prej to je sumec. Mám pocit, že to je sumec. Vůbec to k němu nejde. No, není zaseklej. Jo, tak ho to mi nikdy nedávej čudět, Už bolí ruce, víš. Lidi, má můj tátínek zaběh. Ale měli jsme baterku na centrále. Jo, Musíme to napojit. jo, musíme. Ukážeme na kaprát. Snad nám na nás čeká. Jo, čeká. Je to námořník. Kež by to byla 20. Bude to 20. Já bych si Jo. Bali bre.
Už to natáčí? Jo. Jo. Dragomír, kapitán na přídi. Nemůže tak blízko, to se vidí. Jsem ho To natáčel. vidíš v tom displeji, ne? Co natáčíš? A jíbaj pod nama. No, já nevím, to je Hlavně nespadně, prosím. Ajajaj, to míří dále k tím stromům. Aj. Tak to jsme pěkný řiti asi. Tak to jsme lidi asi v pěkné žitě. To nevypadá špatně To lidi. bylo asi jak to bylo. A docela jsem cítil vánoc. A jakou? Ty seď, jo? To Nezvedej se. Ani se nezvedej. Proč? Protože fouká velký vítr. Tak lidi, je to tak. Ale hned násaďáček. Ale hezký, lidi. On si splet směr, my jsme tady. Není Vy ale blázni on vám- to má jak obmotaný kolem ploutve. Teď vás natáčí můj blázná maminka, teď jsem vás ty si žítou. Teď mám takovou bláznivou maminku, to uvidíš. Je blázná lidi. Vole podebrat. Já bych to mohl podebral. A je docela velký. Tam Eta. ukážeme ho aspoň tady ve člunu, ne? Nezapínej. Tak, máme další záběr, lidi. Jedeme. Jdeme. Tak to ještě To na je to. konečně nějaký prase? Nebo aspoň Doufám, že jo. násaďáček? Podle mě násaďáček, ale prasa. Tak Násaďáček určitě, když to pípalo málo. už to zaplí? Jo, mám. No, je to memeno. No na pánvičku. No, to je trošku větší na pánvi. Tak na Pro babi Danuš. do vody. Hele ho. Máš ho natačenýho? Na to jsme ho chytili. Oli Henpep. Oli Henpep. Díky, kapřia. Děkuji. Tátovo, chycený. Náš. Náš chycený kapšík. Hezký, viď? Se jako byklamku, viď? Jo, ale hezký. Tak moje pusinu. Pořádně. Já nechci. Dělej. Ale takhle. No. Dělej. Tak čau kapřisko. Čau, kapřisko. Je taky. Jo, máme toto. Ale jsem mokrej. Bra, brate. A ještě, že jsme mu dali tak, lidi, čau. Já teď pařím. Mám na státou paží kostky. Máme se tu dobře. Poslední dobou nic nezabralo. Zabral jenom ten, co jsme natáčeli, no. Jo, zabral jenom ten, co jsme natáčeli. Přijde mamba? Jo, přijde. Přijde. Myslíš, že jo? Jo, tak džus. Tak lidi, chytli jsme dalšího kapra. Skoro nemá ani 11, ale já si myslím, že má 12. Bylo podle mě těch 11. No a Připravíme to a ukážeme to. připravíme to a ukážeme to. Tak, Oli Henpep, Dvě kuličky, vy. dvě kuličky Oli Henpep, 24. Ale bojoval, jak kdyby byl měl 20, vy. Jo.
se na ně podívejte. Co na ně říkáš? Dobrý. Ten fousek, viď? Tak snad přijde ještě, viď? Jo! Čus. Tak, dnešní den ve vodě. Fouska prsaček. Ne, pesačky od Ježíška. Já k narozeninám jsem je dostal. Od Ježíška, ne? Asi. K narozeninám od tebe. Jo, no jo. Akorát to nejsou trsačky, ale prsačky, víš. Pesačky teda. Vždycky se hodí na prsa. Jo. Co jim ještě řekne? No a tak jdu já se zavožím. Jsem se zavožil, no. Já za to nemůžu. Tam jeden. Píšek. Víte. Víš, brácho. Tak pojď, dobrý. Tak dnes pažíme karty s tátou, s maminou a se mnou. A s Dragomír. A s Gradem. Nezapomeň na ně. Ten si tak blízko tomu. Máme to tu hezký, viď? Máme to tu jako dům. Má tak zvenku. Podívejte se. Tady jsou schody. Tady máme jídelnu. Tady jsou další schody. Tady mám nahozenou, totiž já jsem tam natátoval, protože ten můj jsem měl jenom čiolova a už mám 0 olov. Tam chytám já, tam chytám já, tam táta. Tady mám přehradu velikou. Pojďme se podívat blíž. Tady je to zasypaný, jak tu chodíme při záběrech. Teď víte. To jsou pandilačci. Tady Grago vylez. Vylez. No a tady máme celý bivak. Tady máme ty schody. Vevnitř máme kuchyni. Tam máme zase ledničku, různý věci. No, tam máme člun. To jsou požární požaře. My jsme byli až u toho mostu lidi, ale tam jsme k tomu mozku tu ani nedošli. No, tady máme tyhle věci. Co to je? Nevím. Ty nevíš, co to je? Nevím. Co to říká? Nevím. TV. PVAčka. To nemusí dát tak blízko. To... A posvátný talismany. Talismany od babi, co nám můželo. Talismánek. Tady je slavný oheň na Big Mami. Tady je dědula od dědy, od toho mýho ze Příchovic. No a je to tu hezký, no. Tak jdem pařit, tak to vypadá. Jde pařej, tak pak natočíme, čau. Tak,
Už jdem hrát karty, tady jsou připravený. Svíčka, tak jsem vám říkal. Kafičko. Tady jsou moje hlačky, samozřejmě nezapomeňte. A tamhle je Gerago. A tady je mamina Pěum. Pěumová pínčelna. A táta je Rumogorila. A mamina je... Chytrák obecný. Jo, a já jsem... Chytrák obecný. Ne, já jsem... Já jsem to dal tam, aby Goriláček malý. Tak čau. V kartách. A teď koukněte se, souboj. Souboj titánů. Souboj titánů. Kdo vyhraje? Táta i mamina. To je může vyhrát jenom jeden. Já nevím, kdo vyhraje. Zelený. A teď vidí se, že vyhraje táta. Vidí se. A vyhrál slavný táta. Slavný rybář Rumogorila. A to hrála slavná kopačka i... Tak lidi, můj prut zabral tátovo, ale chytám na něj, takže můj. Tak vždycky, tak tam letíme. Můj prut, tátovo, i tak na něj chytám já. Tak táč, javnej tátínek, to vyhrál v kartách. Aha, vy ho znáte. Video táta asi na rybách, na soukromáku, u srubu. Jak jsem tam říkal, že jsem ještě okokot. Aspoň to udělám trošku standový, ne? No jasný. A natočili jsme na tu dobu hodně. Já to kopu. To se vynoří. Koukejte. Teď se vynoří, koukejte. Není to tam? I s olovem. Je zadarmo. Proto byl tak těžký. Dobrý. Dobrý, máme ho. Zadajníko. Tak, kapr na všech. Tak co? Dobrý. Dobrý? Pojď Jo, si jo, ke mně. Mamina. Tady je ten prut. Řekni to Tady. pojď ke mně. Nákrav. Pusínka. Vypni to. Hezký. Musí to dát, to nevidí. Takhle. Chubina. Co jdem dělat tam? Vložit prout. Do mělčí vody. Do mělčí, jo. No to hluboký. Tak jak vidíte, takhle metru. Tak pozor. Co? Máš mokrý zadek. A mám ještě k tomu Tátu, ne? mokrý zadek. To pokládá. Tak tady to pokládá můj slavný táta. Mistr v kartách. Minule jsem byl mistr v kartách já. Leony. A už žádnou nemám. A víc nedostanou. Až přijde mamba, tak dostanou. Víc si nezaslouží, veď? Jo. Co jim tam házíš dobrýho? Puličky od medu.
Kuličky od medu. Jo. Svý kuličky. Co to je za kulička? Nevím. Co tam máš? Co to je za příklad? Hollywood banana. Správně. Od rána do rána. Od rána do rána. Hollywood banana. Čuchněte si. Cítíte tu vůni čerstvýho banánu. Tak to hoď na cestičku. Koukejte. Dobrý. Já jsem tvrdý Tomášek. Já jsem tvrdý Tomášek. Čau, čau, čau. Tak lidi, já už se připravuju ke spánku. Dragoušek, Miloušek. Jak vidíte, jsme odpalej, co odpalej. A tady vás poslintáš. A mamia blázva. A vůně linutí. Ježíšek vůně linutí. To jsi byl ty? Já ne. Tak to byl táta za bivakem. Já jsem to asi. Jo, dělal si. Já jsem dělal takhle, ale prdě táta. To byla mamina. Ne, tam to dělá. Ale pak. Doufám, si to natočil maminu. Tančila. Jo, natočil. Mamina se u toho uprdla. Natočil jsem jí. Táta, já jsem To je tančila. dobře. Jsem jí natočil. Nevím, ty jsi někdy slyšel, abych já také prdila? Tak Jo. to nesmí. Jo, a že si táto mi dneska tvrdil, že ne? Jsi také prděnoval? No to teda Tak, tvůj rekord od líku. největší odlík rekordový. Otoč hlavou, A- pomalu, pomalu. Jdeme ho pustit. Tak, čau kopře. Čau vás. A to je byl pořádnej, co? Jo, byl. A to je Dobré ráno. dobré ráno. Předposlední den před náma. Jo, Zítra valíme domů už. to dlouhý video tam nebude. Kuličku. Kuličku to nebe. Naši kuličku. Skýple. Těší se domů? Ještě bychom tu byli, viď? Tak lidi, Nespadni. jsme dorazili na průzkum. Hezký, veď? Mně se to taky líbí. Cháže za pár dní odjíždí. To je krása, veď? To je krása. Tady ty skály. Hele, našel jsem kozu. Kozu prďatou. Bože, hrozně prdí. Dávejte si na ní bacha. A tam je můj tatínek. Co taháš? Zvedni ho. Nahoru. Je tam. Dobrá práce. Tak lidi, tohle jsou poslední slůvka na orlíku. Totiž my už odjíždíme. Všechno máme zvolený. A jdeme se podívat nahoru. Jak to tam vypadá z toho. Hezký, veď? Docela smutný, když... Dobře jsem si to užil. Dragomírek určitě taky, táto taky, mamina určitě taky. Aha. Tak. To nevá. Žál tou hubu od špaget, ale... No tak
další výpravě. Čus. Wow. Čau. Čau. Moc vás zdravím a ať se máte hezky, šťastně až do smíchu.